Tohle podvádění se mi nelíbí. Jako faktem je, že jsem asi dneska neměl si dávat nic gidlu. Jako ne, jako fakt, to je v pohodě. Čus, vítám tě u dalšího videa, kde učíme někoho driftovat. Dneska je to hodně speciální díl, protože já sám nevěřím tomu, že se to povedlo, že se nám tady povedlo dostat tři takové lidi. Denis už testuje novou trať, protože máme nově doasfaltované části. Ale ještě než to vůbec začne, že vám představím hosty, tak je husté, že se nám povedlo dostat tyhle tři lidi na tohle místo. Já jsem hrozně rád, že už i ta naše generace se dostává na takové místa a mají rádi motorsport, mají rádi auta a my je dneska budeme učit driftovat. Já tomu pořád nevěřím, ale jdeme se podívat na to, jaké tady máme hosty a jsem sakra zvědavý, jak jim to půjde, protože jdeme se podívat. Takže. Já vám teďka představím naše tři hosty, nebude tady jeden host, budou tady tři a není to nikdo jiný než pan hejtman Josef. Zdravím vás. Ahoj. Náš pan starosta. Čau. Rejman. A náš oblíbený pan starosta, kterého znáte z Instagramu, z Harakova. Čau, zdravím čau, vás. Čau. Nepletete se, tíhle tři dneska budou driftovat. Paní starostové už to mají trošku za sebou, pan starosta Rejman už driftoval na Friendly Festu a vás vezl. Ano, jak, ano, se, jak se vám to líbilo? No, byl to zážitek, zvlášť když jsem do toho auta šel a řekli jste, že to má jednou za sebou. A, tak ve mně byla teda malá dušička, no a pak když jste mi dali o asi 4 čísla menší přilbu, že jsem se do ní dostal, jo, tak, to se ve mně jako zatím jako uložilo jako zážitky. Ale já jsem čuměl, že i přes ten stres jste to prostě dal bez problémů. To bylo husté. Jakože jednu chvíli, musím uznat, že jednu chvíli jsem si myslel, že to tam napálíte do těch betonových svodidel. Ale tak, taky. Slyšel, ale tak jak jsem slyšel, nesmíš pustit do hospody, no tak se mi nepustil. Přesně tak. Takže dáme si takový krátký tutoriál, co a jak dělat. Svezeme teďka asi vás a tebe. Ty už to zažil. Zkusíme vás vést v tandemu, to znamená, že pojedeme dvě auta proti sobě. O tom je drift, že vždycky jdou dvě auta proti sobě a snaží se stínovat na sobě, to znamená, že jezdí dveře na dveře. Ono i ty závody jsou o tom, že vždycky jede leader a potom a chaser a potom se prohodí. A vlastně hodnotí se to, jak čistě jede ten první za druhým a jak i čistě jedete tu stopu. To je jakoby gro driftování, to my dneska dělat nebudem, to si možná zkusíme v nějakém dalším videu, ale chcem vám to ukázat. A naše meta dneska bude zkusit kolečko, zopakovat si ho, naučit se kolečko a u vás možná zkusíme osmičku, uvidíme a uvidíme, co se dneska podaří. Takže jdem si to vyzkoušet. Takhle to funguje, když se jezdí závody, samozřejmě ta trať je mnohem větší a je to jako sofistikovanější, ale priorita je se lepit na toho druhého a ideálně mu... A vy jste vlastně jakoby tým, nebo jste vlastně jakoby proti sobě? Proti sobě. Jo, chápu. Jo, vždycky jakoby ten, kdo vyhraje, tak z pavouka postupuje dál. V ideální variantě je cílem kreslit tomu druhému po dveřích kolem, aha, ale nevychylit ho z jeho trajektorie. Jo, my na konci sezony, když už víme, že o nic nejde, tak už jezdíme tak, že prostě si zčáráme kompletně celé to auto. Jo? Třeba tady je vidět, že jsem dostal pecku od někoho a cílem je prostě jet na tom člověkovi tak, že jste schopni mu třeba nalepit samolepku na auto. Chápu. Jo? Chápu, no to... Jako faktem je, že jsem asi dneska neměl si dávat nic gidlu. Jako ne, je to, fakt, to je v pohodě. Je to pohodě. Fakt jako... Zajímavý zážitek, no. A potom jsou vlastně ještě různé místa na trati, třeba
stěna, jak byla na Friendly Festu. A vlastně jsou tam takové clipping zóny, co jsou takové body po té trati. A vy se musíte trefovat buď to předníma kolama, celým autem, nebo zadníma kolama do toho místa. Mm-hmm. Za to jsou body samozřejmě. A většinou třeba teďka se jede příští víkend v obrovské finále ve Varšavě. Tam bude 55 000 lidí na Národním stadionu. Jenom na drift. A tam ti jezdci jedou od zdi ke zdi. To znamená, oni non-stop zadkem auta brousí tu zeď. V tu chvíli třeba ve 120 km za hodinu. Jo? A v tu chvíli je to jako takový ten kredit toho, že to je to maximum, co dokážete. Jo. Tady jsou samozřejmě zadky ještě jenom kovové, ale na těch závodňákách, co jsem vám říkal, tak už jsou buď to laminatové nebo karbonové. To znamená, když to auto narazí do té zdi, tak vlastně ta prdel se pomačká, ale vyjedete dál. Jo, jo, jsou tam takové speciální konstrukce, jak vidíte tady vepředu, aha, tak i vzadu, která jasně vlastně chrání až tu konstrukci toho auta. Jasně, jo, takže je to taková jako sranda. Vzniklo to kdysi v Japonsku v horách a rozvinulo se to teďka tak, že je to komerční sport prostě. A sám jste viděl na Friendly Festu, kdy přišlo prostě 10 000 lidí de facto primárně na driftování. Jo, je super. Takže teďka konec povídání. A se na teda odby? Jak se to líbilo tobě? Jo, fantastický úplně, jako říkám už po druhý, jako... Ale poprvé v tandemu, jako. No, ale trošku jsme byli od sebe. Je tak, protože jsi mě posadil dál, tak to moc neznám, je? Aha, ale to funguje teďka skvěle. Fakt krásně to jede. A že to moc sterilní na mě teda, ale je to fajn. Tohle tak sterilní nebude, tady je hodně slyšet projevy toho auta. 36 je za mě asi nejlepší auto na učení driftování a na ježdění. Je to relativně levné, ten motor je tam 6 let a funguje bez problému, celou dobu jezdí. A díly na to stojí už teďka trošku víc, ale pořád je to jako vlastně levnější. V rámci mezi jako levnější. No. Jo, tohle si může dovolit ve se v podstatě de facto opravdu i mladý kluk, který si prostě koupí takovéhle auto, udělá tam pár menších úprav a je schopný jezdit. A teď to bylo konečně o nás. No jasně, mladý jsme ti mladší kluci, kteří tak, já, můžou koupit. Já jsem to nechtěl úplně natvrdo říct, ale je to tak. A já se nesmiju. Já se nesmiju. Tak jako teď už vím, že můžu. No. Je to tak. No, je to tak. Tak. Ale je vidět, že máš vysokou empatii společenskou, jako označit mě za mladého kluka, tak to beru. Tam bavilo mě sledovat ruce, jako to bylo jako, jo, na volantu, tak, to mě jako já jsem hodně. Teda nestačil sledovat téměř. Ruce a nohy, je spousta videí, které já sleduju i ze zahraničí, kdy si jezdci nahrávají nohy a strašně mi to baví. Jo, to je, já to taky sleduju. V dnešní době je i trend třeba hodně jezdit na trenažeru, máme profi trenažer a máme normálně brýle, takže si člověk sedne a je vyloženě v tom autě. A je to takový jako předkrok toho všeho, teďka vlastně od Honzy syna budeme takhle učit. A je to mnohem levnější samozřejmě a je tam ta průprava tam je. Jasně, jo, já jsem třeba letěl do Japonska minulý rok a trénoval jsem tu trať vyloženě na tom trenažeru a přijel jsem tam a hned první jsem to prostě zajel bez problémů. Strašně moc to udělá, jo, protože ty trati jsou překreslené. Takže to funguje. Jo, brutálně. Když je to dobře nastavené, kluci to umí nastavit, tak se to nechová se to samozřejmě úplně jako auto, ale je to hodně podobné. A myslím si, že ta edukativnost na tom je jako fakt skvělá. Aha. Konec vykládání, kdo z vás jde první? Aby to vzal podle postupu, ten nejmladší. Dobře mluvíte, pánové. Dobře. Tak, první na to jde pan hejtman Josef. Já ho nechám tak. Nechci vůbec do toho teďka kecat. Chci vidět, jak ti to jde. Ukážeš mi, zkusy kolečko, buď to na pravou nebo na levou, to nechám na tobě. A jenom kolečko děláme. Jo, jestli to bude driftovat, jestli budeš jezdit jenom dokola, to nechám na tobě. Jenom dávej pozor, je tady speciální řízení, to znamená, netoč úplně maximum, protože ty kola se neotáčí jako standardní auto, ale otáčí se ještě víc. To znamená zvětšený rate, aby se právě při tom driftování nepřetočil, že ti to dovolí vždycky mnohem víc udělat náklon těch kol. Jo, to znamená, když je větší náklon, tak to auto se dostane do maxima a nepřetočí se. Takže já půjdu teďka dozadu, ty tam přejdi za náma a zkus driftovat na levou nebo na pravou stranu, nechám to na tobě. Jo? Počkej na mě! Tak z ostrané.
toho pustil naplno, to je husté. Ale zkus do toho, do té zatáčky nebo do toho kolečka, nenajde tak agresivně, ale přijeď si pomalu a prošlapni si ten plyn a zkus začít točit dokola. To tady nejde vůbec o rychlost, protože to auto je postavené tak, že on začne drotovat vždycky hned. Jo. Jo, takže stačí si přijet pomalu, klidně začít dělat kolečko normálně a pak přijde plyn a začne se točit dokola. Ale myslím si, že to půjde. Podle toho, co jsem viděl, tak to půjde. Ani nezamykal rejt nic, to je husté. Bude rychle, kam ho uvidíš. Já nemám žádnou výtku, ale na začátku jsem ti říkal jednu věc. Chovej se k tomu autu škaredě. Tak jsem se začal chovat lépe. No, právě že ty se k němu chováš, že kdyby si jel pro rohlíky do obchodu. Fakt to auto je ready na to, že až totálně na prdel. Jak se přetočím? Tak ty pustíš plyn. Jo. To nesmíš. Ne. Právě že ty najedeš krásný nájezd, úplně pecka a povodíš plyn, protože se lekneš. A když neuděláš tohle, tak budeš jezdit. Jo? Takže fakt se k tomu auto chovej tak, že ten motor je ti úplně, úplně jedno a je jedno, jestli se zničí a je jedno, jestli se urve prach. A to je pro mě pro strojaře těžké. Já to vím, zkusím, já to vím, ale je závodní auto, jo? Takže dobré. Je třeba se k němu tak chovat. To znamená, jakmile dáš ten plyn a začneš driftovat, tak už ho podrž. Dobře. A v tu chvíli budeš dělat krásné kolečko, já to vím. Dobře. Tak ještě dáme jednu krátkou jízdu, jo? Kdybych mával rukama, tak zastavíme. Ale husté, přírodě, husté, vidíš to, jak jsi to podržel, tak úplně krásně čistě, to je vidět, že prostě umíš ovládat auto. Je, tak to je fajn, no. Mazec, přesujem to, tak jo, zajedem tam, přesujem kola, máš úplně nové, a když budeš mít nové, tak budeš muset tomu víc šlapat, protože tam bude víc toho vzorku. Dobrá. Ale já to nechápu, husté. Máme tady dalšího pána na holení, o tebe se vůbec nebojím, protože ty jsi i srdcem autíčka, ty máš totiž Porsche, ty miluješ Porsche. Točili jsme spolu Rilsko, které úplně vybouchlo, což nechápu, to je halus úplně. A ty máš vlastně GT3 RS. Ne, GT3 jenom. GT3? Ale v kapový verzi. Tak to nic. Ale v kapový verzi. Je tam rám všecko a tenhle člověk se věnuje autíčkaři a autíčkaření de facto každý den, což je husté. Takže tobě nebudu nic říkat, ty už to trošku umíš. Ukáž nám kolečko, kluci donesou kužely, ukáž nám osmičku. No, tak to bude větší sranda. Jo? Tak jdeme na to. Teď se dívej kam. Že? Ne. Vy si sem chodíte vybít podle mě normálně emoce. Já miluju auta. Zkus udělat krásné řízené kolečko. Kolečko, OK. Jo? Tohle bylo, na show to bylo velmi dobré, ale zkus nám udělat kolečko. Okay. A když ti to půjde, já se pak postavím do prostě toho kolečka. Krávo.
naložit Lukyho na kapotu, tak to bude fantastický, ale to se bude Ridge Warrackova. Takže krásně, okay. Decentně si dělej kolečko, nalevo, napravo, nechám to na tobě. Okay. Teď ho postavíme do patové situace. Kolečko ti jde. Práce s plynem tam je, na konci si zase trošku vybíjel zlost. Na konci vybíjel zlost, ano. Já jsem nebyl v posilovně dneska, takže já jsem... Aha, nebyl... tak to chápu. A potřebuji 6 hodin ráno do posilovny a pak jsem tady. Teďka, kolečko OK, ale uděláme takzvanou osmičku. Ano. Jo, to znamená, začneš normálně jezdit, ano. Budeš jezdit normálně, rozdriftuješ se dokola, a až budeš cítit, že zvládneš pokračovat v tom driftu, tak vyjedeš, uděláš přehoz a začneš se točit na opačnou stranu. To znamená, pokud to půjde, tak začneš takhle točit a ukrátit osmičku. OK. Jo? Musíš si hodně hrát s plynem, hodně hrát s váhou auta a pak to půjde. Jo, já cítím, že ten plyn ještě jasně, musí člověk zjistit přesně, tak. Přesně kdy dávat ten plyn, potom ten. Na začátku jsi to zvládal, pak si zase tomu naložil úplnou kudlu. No. Jo, takže. Zkus si hrát s tím plynem a hrát si s tou váhou auta, abys to auto využíval funkčně. Takže začni jezdit kolečko jenom normálně, rozdriftuj se. Ano. Až se budeš cítit stabilně, uděláš přehoz a budeš si točit na opačnou stranu. Okay. Jo? Musíš to zvládnout tady na tomhle plácku. Okay. Jo? Takže si s tím vyhraj a opravdu, když půjdeš do toho přehozu, tak použij tu váhu toho auta, aby si to krásně nahodil. Okay. Jo? Uh-huh. Tak jdeme na to. Je to tam, ale ty jsi oproti panu hejtmanovi extrémně agresivní. Takže... Já se snažím najít ten bod toho plynu, no. Jo, musíš, ty děláš krásně kolečko, krásně uděláš ten přehoz a zbytečně se moc nahodíš, jenom si trošičku pohry s tím plynem a fakt zkus teďka bruslit jak baletka. Jo. Jo? Představ si, že jsi byl ve fitku, že jsi tam vybil a zkus jenom krásně tady bruslit jako baletka tam a zpátky. Okay. A zkus to dělat ladně. Ne agresivně, ale ladně. Nakonec, když ti to půjde, tak můžeš ty gumy zjebat úplně na smrt. Jo? OK. Dobře, díky. Takže ladně jedem. Ta 36 je prostě kouzelná, kam. Tam, ale uvidíme. Zkus dojet tam a uvidíme. Normálně tam. Jo, když tak máme další auto. Odskočil z toho skoku dolů. Já jsem to viděl. Tak tomu se pozdě chce. Vykulá rovně. Ale dobrý, jakože...
je vidět, že to tam je, jenom prostě... Vy jste úplně rozdílní. Ty jsi jezdí úplně v klidu a ty jezdí úplně agresivně, brutálně. Hm? Podle mě někdo mezi váma uprostřed by byl úplně ten zlatý ideál. Ne, tak tam jde o to opravdu najít ten střed toho plynu. Přesně najít ten bod, kdy se to má... Jo. Aby se zautomatizoval, že někdy se to tam povede a někdy prostě je to pozdě nebo brzo nebo něco. A potom to je. Tam je to ohře plynu, brzdy a váhy auta, jo. Nic jiného. Protože to není jenom o driftování a všichni si vždycky myslí, jo, já si jdu zajezdit, to bude pecka. Tak samozřejmě je to o tom vždycky si nachystat auto, připravit ten stán, připravit to zázemí. To jsme všecko pro vás udělali. Ale obou pneumatiky jsme taky udělali. Ale přezování pneumatik fakt dělat nebudem. Takže naše challenge právě teď začíná. Všichni tři si uděláte challenge v tom, kdo to rychleji přezuje. Já bych udělal nějakou sázku, chlapi. Co? Uděláme aspoň teaser na příští video. Ti dva, co prohrajou, tak tomu, co vyhrál, umujou auto na myčce. Pěkně. Houba, jo, tak jak se to jo, má. A jeden musí být v plavkách. A bez holek. Jo, a jeden musí být v plavkách. Hele. Jo, ať to má, jeden musí být v plavkách, kde do toho nejdu. Tak do toho nejdu já. Ne, já bych dal umytí auta, co na to říkáte? Jo, já jsem pro umytí auta, jo. Okay. Souhlas. Jo, to. Takže... Včetně leštění. Ten, co vyhrává, tak nedělá nic a tomu se myje auto. Ano, okay. Přesně tak. Souhlas. Dobře, takže jdeme na to. Takže je to jednoduché. Máme razový utahovák, povolí se kola, sundá se kolo, veme se nové, nasadí se tam, připraví se šrouby, zatáhnou se, jakmile je všechno dotažené. Takže, 3, 2, 1, start! Hoši to, tohle podvádění se mi nelíbí. Já v tom pana hitmana nevykám. Takže počkejte, až budete mít dva mít kola, tak vám říkám, že si to užiju já. To jsou podpory. A máme zatím hodně, hodně pěkný čas, tak se to má dělat, jo? Výstupy bývají kolik, 8 sekund? No, tak tady jsme na Formuli 1. Nemá helmu, já vím. Je prý hodně dobrý čas zatím. Hodně dobrý čas. No to jsem, já jsem na vás vydavý. Aby nezapůsobila karma za to, co jste udělali. No. Jo. My jsme kluci učenliví, my se rádi díváme. Tak jo, aby pan hejtman rovnou věděl, jak to dopadlo, tak si to dáme rovnou i s váma. A pak půjdeme teprve driftovat. Já vám dám. Jo. Zahujeme finále. Hotovo. Minuta 19 a 41 setin. Tak. No pojďte. Není na co čekat. Takže. Kolo mám tady. No, pořádku. Dlouho tu nebude. Ukáž, počkej. Všechno v pohodě. Okay. Jo? Dobrý. No. Počkej, kam pro mě poběží? Tak mu pomůžu já zase. Takže já ho v tom nenechám. Je jenom vidět, za koho kopou, jo? Takže 3, 2, 1, start! Já si jenom tady popojdu. Jo, to je v pohodě. Tomu se říká totiž... Karma! Tomu se říká karma, takzvaně. No jo, a je to tam. Zase kopu. Mhm. Jsem bouchnout, to bude lepší. Já si myslím, že už je to v pohodě. Počkáme. No, uvidíme. Minuta 45. Jo, tak jsi přišel minutu. Kdy jsi to pustil? Sakra, minuta 5. Jo. To se mi nelíbí. Zatím umývám. To se mi nelíbí. To není fér. Jo, vidíš to, ještě se mi zase kšroub. No, to ještě se... To znamená, jaký stál.
ale já jsem pěkně začátek no, dělal jako, ručně. Jako já si myslím, že by tam by měla být penalizace 5 vteřin, což samozřejmě ti stejně vyjde, za to, že ty šrouby se mají pěkně vzít do toho nástrče a pěkně tam jako našroubovat. Ten začátek já jsem dělal poctivě ručně. Takže jako 5 vteřin bych dal penalizaci. Abych nestrhl závit. Přesně tak. S tím jsou potom hodně starosti, ale... My jsme šikovní jo, tady na Frenštátsku, takže nám to šlo jako i bez toho, víš? Jo, pohodě. Jdeme na to? Dobrý. Tak, já sunu pěkně tak. Takže 3, 2, 1, start! To jsou ty strhlé šrouby. Tak. To je debil, ty vole. Ty vole. No? A čas pět? Okej, až budu mít dál, chci půjčit monstra. A sakra. To je debil. Zabral. Ne, bacha, on je závít. Ne, to nevadí, to se to vydrží. Ty vole, kam to dáš to? Ty jsi to řekl, že to nevydrží. Ty páni byl auto, vole. Ten to nebudem dávat, nebudem s tím počítat. Ty vole. On ještě něco udělal, já to vím. Tak to má ale být. Protože potom co? Pokud si se zkazí závit. Samozřejmě soutěživost je soutěživost, ale... To je hodinářská práce. Přesně já tak. Já jsem dal tři pěkně poctivě, tak jak se to má? Přesně tak. Jeden stáčí. Ale líbí se mi, že to jsou ty partnerské města, Kráně, že... Mám šok. Ty šrouby, ale to nevadí, líbí se mi, že to jsou ty partnerské města, že jste si to pěkně připravili, ty šrouby. To byla bomba, takže vlastně možná dobře, že ty si to měl jako první. Jo, a mně se líbí, jak jeden pan starosta přinesl pneumatiku a škodolibě se smál, jak druhému ji nepřinesl, jako jo. A ještě mi ukradl šroubu. 1.36, no. Takže vítězem se stává... Náš pan starosta? Je to ve frenu, je to dobré. Luky, a půjčíš mi toho monstra, prosím tě, až budou mít to auto? Já mám jiný napad, sprintera. Já mám XL-ko sprintera. To jim nemůžem udělat. Na to se budu těšit. Akáž to byl porvo celý, ale dobrý. Já potřebuji k tomu mají nějaký bosky, ať to naleštíme pořádně. Dobře. Každopádně, já jim pomůžu. Ty už musíš jet, ale jak se ti to líbilo? Bylo to úžasné, pro mě skvělý zážitek, já jsem teda neměl nikdy možnosti vyzkoušet driftování. Já vám kluci moc děkuju, že jste mě pozvali, je to opravdu něco úžasného. Já jsem, když jsem ve Frenu byl na Friendly Festu, tak jsem si to moc užil. A je vidět, že děláte skvělou zábavu, je to super a je to jako dobré odreagování na volný čas. Víš, co je zajímavé, my jsme vlastně měli na Friendly Festu rozmluvu na té stage. A víš co, jakoby, když to řeknu jako z pohledu běžného občana, tak my vás bereme jako v uvozovkách jako úředníky, jo? Nebo jako výše postavené lidi. A mě strašně potěšilo, že my jsme se spolu bavili na té stage a prostě všichni jste hecli to 3, 2, 1 bordel. Ne, ale počkej, ne, ale pro mě to hodně znamenalo, protože de facto vy jste jako víš postavení lidí, co se týká jako nějakých funkcí a věcí a prostě stejně jste vylezli na tu stage a stejně jste udělali to 3, 2, 1 bordel a mě jste si tím všichni získali a potom vlastně pan starosta tady z Frenštátu prostě se hecl, šel driftovat, ty jsi k němu sedl a já úplně říkám, že prostě konečně přišla ta doba, kdy ta naše generace se fakt dostává do těchto pozic a máte rádi ten motorsport, vidíte ty mladé, snažíte se jim pomáhat a mi se to strašně líbí. A jsem rád, že jste to hecli dneska a že jste tady přišli zajezdit a že prostě řvete na stage 3, 2, 1 bordel. Ne, ale jako, tak sám si říkal, že jsi to nikdy neudělal. Ne. Víš? Ne, no. A já si říkám prostě, OK, tak konečně tam jsou takový lidi, kteří už myslí na tu kulturu, na ty mladé a snažíte se na to zaměřovat. Kdo by si kdysi sedl do auta driftáka a zkoušel takhle s mladěchama driftovat na videjko? No a je to super, já tím, že jsem nějakou dobu strávil v servisu, takže pro mě motory, pro mě auta jsou jako srdcová záležitost a mám to moc rád, takže jsem fakt rád. Užil jsem si to odpoledne, bylo to skvělé a já bych chtěl jenom říct, že
Je možná škoda, že nás tak lidi vnímají, nebo jestli mluvím za nás, za oba. Já jsem si nikdy nepřipadal, že jsem něco víc, nebo že stojím mimo ty struktury. Jasné. A vždycky, kdo potřebuje, tak se se mnou může pobavit. Já jsem normálně Josef ze Šumbarku a tak to bylo a bude. Já to chápu, ale víš, jak to myslím? Máš prostě nějakou zodpovědnost, nějakou funkci a prostě líbí se mi, že jste hecaři, stejně. Ty jsi mi říkal, že jsi motorkář, že prostě máš rád motorsport, máš rád auta, tvůj syn jezdí na motokárách a prostě ono to v konečném důsledku je vlastně vidět za tím volantem. Jo. Že jste si sedli a nebyli jste leví. Já jsem čekal, prostě mladý člověk to bude umět mnohem líp a když tu byli vlastně kluci poprvé, oni jezdili hned a já říkám, jak je možné, že prostě starší lidi to zvládají líp než mladší. A vlastně je to podle mě proto, že vy máte ten vztah k autům, k těm motorkám, víte, jak se k tomu chovat a šlo vám to prostě, takže... Já jsem si to dneska zkusil poprvé, užil jsem si to, kluci, hlavně vám přeju, ať se nic nestane. Ne, no i když... Bezpečně. Začínal... Dobře, tak jedna poloosa, no. Hele, je to na té Moravě nějaký divný, než mě tady ojebou maticu. To je první podraz a pak mi tady udělají schod. No tak jako, tady musíš čekat všechno. Je to prostě Morava, no jsem tady z Čech, co se dá dělat. No. Já doufám, že to není naposled, co jsme se viděli. Ne, za mě určitě to není naposled, já rád přijedu znovu a trošku si to vyzkouším, abych byl schopný zvládnout tu osmičku. Ty jsi mi totiž trošku tak naznačil, že tvůj sen je Evo 7. A jo, tak to už mám od mladého kluka, když jsem prostě koukal na motorsport a v té době rally vyhrávali Mitsubishi Evo 7, pro mě prostě srdcová záležitost, takže snad se jednou k tomuhle tomu autu dostanu. Hele, já mám výzvu, pokud si najdeš čas a všichni, co mě sledují, tak ví, že to nedělám a to, co teďka řeknu, není jen tak, ale vezmem obě moje sedmičky, já ti jednu půjčím a půjdem se spolu projet. Je, tak to je super, to bych si moc užil. Díky. Jsem na to zvědavý a vy se na to můžete těšit taky. Doufám, že vy pojedete s náma, aspoň jeden z nás. Samozřejmě. Sedneme si. Já, protože jsem z Čech, tak jak je to dneska s tou maticou, tak já budu v kufru. Tak jo, děkuji moc krát a my jdeme ještě pokračovat tady s těma dvěma. Mějte se hezky. Zatím. Díky, ahoj. Tak, máme tady našeho pana starostu. Ten už je trošku kovaný, takže zopakujeme si kolečka. Uvidíme, jestli jsi to nezapomněl. Uvidíme. A pak dáme dva kužely a zkusíme osmičku. OK. Jdeme. Hlavně žádné skákání, žádné lamaní polos, ani nic podobného, jo? Tak to má vypadat. Říkal, že mezi panem hejtmanem a mezi panem starostou z Harachova musí být nějaká půlka. Právě jsme ji našli. Přesně. Jako viděli jste sami, my teďka jezdíme po třetí? Po třetí, na Friendly Festu jednou to byla taková exibice, protože pan starosta se hecl a před x tisíci lidma sedl do té 36-ky, vzal pana hejtmana a driftoval s ním na tom placu před všema lidma. Já jsem tomu nevěřil, že se to stane. Byl z toho brutálně vyklepaný, já jsem to viděl. Ale povedlo se to. A ty jdeš po čtvrté a děláš krásné kolečka, to je masakr. Te zkusíme teďka osmičku? Zkusíme. Jo? Já ti dám trošku větší rozpětí kuželu. Jo, já to zkusím víc do šířky. Jo, dobře, takže jdem na to. Jsi moc klidný. Jo. Měl by si trošičku přidat. Vím.
kužlama, ale ten kužel není místo, které máš srazit. Ten kužel je místo, které máš krásně plynul objet. Protože ty jak vidíš ten kužel, tak ty hned hranou auta jedeš na ten kužel. Takže nech si ho tak, aby si ho krásně ze široka pořád viděl. Jo? Takže mít ho po očích. Mít ho tak pořád tak, aby si ho viděl. Jo? Já ti to rozmístím. Málo plynu. Víc plynu, ale vlastně jedeš po čtvrté, zvládáš to krásně, já vlastně na to nemám úplně co říct. A jestli to takhle půjde dál, tak hod budeme muset na nějakou trať, no. Jak jste si to užili vy, pánové? Já jsem si to opět užil. Co mám na to říct? Tady tohle je něco neskutečného. Ten adrenalin, když člověk do toho sedne, když cítí silu toho auta a zároveň to řídí tu silu, doopravdy jako skvělý zážitek. Děkuju. No, my jsme tady vytvořili dneska novou památku frenštátskou. Ano, přesně. My jsme udělali tady jenom samozřejmě dva podrazy. Za první udělali mi díru do silnice. Takže tím se omlouvám, takže dlužím DJovi Kolosu, to je první věc. A za druhý pak samozřejmě tady pan starosta frenštátský ojebal matku. A proto jsem prohrál soutěž. Jo? Takže jenom abychom to měli naprosto jasno. Hele, do toho já nevidím. Já jsem rozhodčí nebyl, já jsem jenom měřil, takže do toho se švát nechci. Každopádně na tvůj skok tam uděláme plaketku a zarazím ji normálně přímo do toho asfaltu. Děkuju. A časem to asi radši spravím, aby tam už nikdo neskákal. Ale super, jakože já si myslím, že posun velký, zlepšujete se s osmičkou. Já si myslím, že dáme možná ještě jeden nějaký menší trénink a mohli bychom jít na Libros. Je tu výzva, 21. děláme tréninky na Librosu, klidně to tam můžeme vzít a můžete si vyzkoušet na trati drifty. Ne, že pojedete v kuse, ale přijedete k zatáčce, zkusíte si zatáčku a můžete zkusit třeba pár jich navazat dohromady. To zní jako výzva, to je paráda. Jo? Za toho bych šel. Bomba, děkujeme moc. Nebo já teda rozhodně. Super den. Vy nám napište, jestli vám tohle video líbilo, co na to říkáte, že jsme vytáhli dva starosty a pana hejtmana driftovat a vidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau. Těšíme se, čau.